toho konfliktu potom. Já jsem o tím přemýšlel, jako proč, já opravdu nevím proč, jako pořád. My jsme se nějak potom o tím nebavili. Nevím důvod, proč to udělal, nebo to, ale jedna věc je ta, že on byl rychle startovací, jo. Tam stačilo, aby ho někdo nějak něčím poňouknul, nějakou věcí, něco mu řekl a on vystartoval a už to jelo jako všechno, to bylo hrozně rychlý potom. Možná je to bylo i to, že jsem se dostal do nároďáku zase, takže i když já jsem s tím do té doby neměl žádný problém jediný, jako já do té situace, která byla před tím Interem a s tím Anderlechtem, tak do té doby jsem s ním neměl vůbec žádný problém. Nebyl vůbec nic, my jsme neměli žádný nesmysl, protože by něco bylo. Nevím důvod a nevím do dneška, už se to nedovím. Vůbec já jsem nevěděl vůbec co, jako já vůbec, on už je dlouhé, to 30 let prakticky, že a když člověk teď loví v té paměti, ale já se nepamatuju, že by mě něco proč, jako přemýšlel jsem o tím proč, ale vůbec jsem nevěděl důvod, nevěděl jsem opravdu důvod proč. To jsou normální kraviny samozřejmě, že jo, protože pokud někdo jako já, když mu 32, 33 a je šance získat titul, tak nebude dělat nějaký kraviny, ne, to je nesmyslná věc jako vůbec. A já mám naprosto čistý svědomí v tomhle tom, jako to vůbec neexistuje. Cítil jsem křivdu, jsem cítil samozřejmě jako tomhle tom, jako to, ale bylo to, samozřejmě jsem si přál, aby se vyhrál a to je jasný, jako, protože člověk s tím mančatem něco prožil a někam se to dotáhl, když by byla šance na to postoupit do finále poháru UEFA, tak to by bylo, i kdybych nehrál, nebo tak by to byl úspěch jako hromy pro ty, co nehráli, pro ty, co byli na lavici. Ale teď jsem jako křivdu, že nemusel, tak je to krátce ptám, proč nehraješ, nebo to jsem nevěděl důvod odpovědět, nevěděl jsem jak, jako, že jsem opravdu neměl žádný zdání, proč. Ono fakt je to dlouho, jako, ono už si po těch 30 letech už si člověk tak nějak nespomíná na tyhle ty věci. Ať je to jak je, tak člověk radši tyhle ty věci, které jsou nepříjemné, radši zapomíná. A vzpomíná se radši na ty lepší věci, které jsem prožil a které se zažili v těch zápasech. Ale zápasy, tak bylo to škoda. Jako. Já myslím, že to bylo hazardování opravdu z mýho hlediska, že opravdu jsem mohl přes ten Andrej postoupit. To se ukázalo třeba po tom zápase, tam, kdy jsme hráli, tam, kdyby rozhodčí se nepodržel, tak asi to utkání taky se vyvíjelo jinak. Je to těžké, abych já to nějak hodnotil, to je jasné, jako, ale já věřím tomu, že přece jenom byl jsem zkušený, měl jsem nějaké zkušenosti v tomhle tom s tím mezinárodním fotbalem, takže se mnou by ta šance asi byla určitě větší, takže pravdu ho bylo. Nemá cenu hrát se nějakého skromného nebo tohleto, tak hlubost prostě. Byla to pro mě satisfakce, že mi tam pak musel dát ten druhý poločas. Nemusel teda, ale dál. Dostal se poplak určitě. A nevím, je otázka, jestli třeba ještě někdo jiný, jo, jestli to bylo diváci, nebo jestli to bylo ještě z jiných míst, nebo to i to mohlo být. Jako v té době bylo možné vše. Vrátil se zpátky, zase fakt je to, že přišel zpátky a bylo to zase, protože to bylo takový období, pokud si pamatuju, že jsem moc dobře, že ten pokles tam byl v tom. Jako, jo. Tak se vrátil, začalo se hrát, i když myslím první zápas tady přišel jsem, jestli to byl do Brna, myslím, nebo já nevím. No, fakt už si nepamatuju, tak ten se nám tak, myslím, že ten zápas prohráli dokonce, ale ten vykončil pomalu nahoru a už ten konec zase byl tak, jak přišel normálně, zavolal si mě na sobě a tak to bylo hotovo a začínáme od znovu. Ale byl konec, jako. Tím jsme se vůbec dál o tím nebavili. Že jsme do toho, jakoby to nebylo prostě tohleto. Já myslím, věřili jsme si samozřejmě, že to zvládneme, jako to určitě, jo, že to dotáhneme dokonce, protože máte 7 lidí v nároďáku hrálo a když jsme ty jarní zápasy nároďáku, které byly v té době, se hrálo v Rumunsku na velmi těžké zápasy, nám bylo taky asi 7 z toho, jo, tak se tam vyhrálo a zvládlo se to úplně bez nějakých problémů, tak jsme si věřili, že všichni to zvládneme v té lize, že jo, nároďák je přece jenom o třídu veš než liga. Ale i tak věříme si všechno, ale pořád tam někde vzadu něco je, jako to, bez toho to nejde. Jako. A kdo znal naši ligu v těch 80. letech, tak s ní nebyl nikdy ničím jistý. A zase vlastně k tomu, že je to 30 let už, jako, že už je to hrozně dlouhá doba, ale já věřil jsem, že to dotáhneme, ale jistý jsem si byl, že to dotáhneme, až skončí zápas za Žilinou.
že už to bylo to je. Ale takhle už jsme se věřili před zápasem před Žilinou, že stačí, když vyhrajeme, tak to už to bylo jasný. A tak ten zápas už byl jasný, bychom tam nezlámali, nemáho bychom ten zápas vyhráli. Už. Tam už to odhodlání toho manžela bylo takový, že se udělá všechno pro to a nakonec to tak jak dopadlo. Vždycky se mě bude líbit, dnes tak jako před lety. Tam naše koukání párta, tak zahrajte dnes.